Je říjen roku 1962 a nacházíme se v šumavském lese nazývaném Pravětínská lada. Jednoho rána se do tohoto lesa vydali dva lesníci zkontrolovat výtěžek dřeva, aniž by tušili, že se jim v ten den změní životy o 180 stupňů. Narazili totiž na dva mladíky, kteří neváhali použít své střelné zbraně. V této epizodě se podíváme na velmi podivuhodný a unikátní příběh dvou zběhů z 50. a 60. let minulého století, kteří později získali přezdívku Zbojníci Šumavy. Budeme sledovat tragický osud jedné rodiny ze Šumavy, která se svým rozhodnutím odsoudila k 8 letům neustálého strachu, provázené výbuchy násilí a které vyvrcholily 2 pokusy o vraždu. Vydejme si tedy za tímto příběhem, který začíná už v dobách první republiky. Příběh vojenských zběhů z 50. let nás nejdříve zavede do konce let 30., kdy Československá republika procházela velkou krizí. V této době si na české pohraničí brousila zuby německá říše a na Slovensko zase Maďarské království. Právě oblast Slovenska pro nás bude zpočátku příběhu důležitá, protože se tam tehdy nacházela početná rodina pana Kazara, kterou čítala jeho žena, synové Pavel, Ondřej, Jan a Michal a dcery Žofie a Ilona. Rodina v době započnutí druhé světové války emigrovala do Maďarska, kde po celou dobu války setrvávala a hned po jejím skončení v roce 1945 reemigrovala zpět do obnoveného Československa. V rámci rychlého vystěhování německé menšiny z oblasti tehdejších Sudet byly tyto liduprázdné oblasti osazovány obyvateli české či slovenské národnosti a pro mnoho lidí to znamenalo možnost nového začátku. Této příležitosti se mimo jiné chopili Kazarovi, kteří z Maďarska přicestovali až na Šumavu do oblasti česko-bavorské hranice. Usadili se v osadě Račí náležející obci Horní Vltavice v okrese Prachatice, kde manželé Kazarovi současně nastoupili do zaměstnání do státního statku jako zemědělští dělníci. Rodina tehdy nějak nevybočovala a do nového šumavského prostředí relativně rychle zapadla. O 2 roky později, v roce 1947, dokončil jejich nejstarší syn Pavel základní školu a nastoupil do zaměstnání za svými rodiči. Právě Pavel se nekonfliktní povaze rodiny vymykal, protože byl násilnické povahy, kterou navíc umocňoval častým požíváním alkoholu. To směřovalo k tomu, že byl v této době jako mladistvý odsouzen za násilný trestný čin. Do státního statku v Horních Vltavicích jen o rok později přichází druhý nejstarší syn Ondřej. Jejich pracovní morálka byla statkem hodnocena jako dobrá a ve zdejším okolí měli pověst ochotných a dobrých lidí. V době Ondrova nástupu do zaměstnání proběhl v Československu komunistický státní převrat, který tentokrát Kazarovi přešli bez potíží. Celých 5 let rodina žila zcela obyčejný život, dokud nepřišel říjen 1953. Odvedenec Pavel Kazar tehdy nastoupil základní vojenskou službu na útvaru v Čáslavi ve Středočeském kraji. Tento mladý muž, který celý svůj život prožil v rodinném kruhu a žil životem jakéhosi drsného horala, se na vojně setkal s odloučením a se specifickým řádem, kterému se nechtěl podvolit. Již od nástupu na útvar se neustále snažil předstírat nemoci, aby se vyhnul svému dennímu zaměstnání, což vygradovalo jeho převezením do ústřední vojenské nemocnice počátkem ledna 1954. Po mnoha komplexních vyšetřeních ale byl uznán zdravým a 28. ledna byl poslán zpět do Čáslavy. Nutno poznamenat, že návrat k útvaru neznamenal převoz ozbrojenou eskortou, ale pouhé zakoupení vlakové jízdenky. Nikým nehlídaný Pavel se tedy z pražského hlavního nádraží vydal opačným směrem na Šumavu a hned se vydal domů. Rodičům sdělil, že z vojny uprchnul a že už se nehodlá na vojenský útvar vrátit a raději se bude skrývat. V tuto chvíli jeho rodiče učinili rozhodnutí, které bude stát několik let života ve stresu a nakonec i soud. Souhlasili totiž s jeho návrhem. O jeho nečekaném příjezdu ale věděli jen jeho rodiče, protože měl ještě mladší sourozence a všichni 3 se obávali, aby o jeho návratu nemluvili ve škole. Ve vhodnou chvíli se Pavel odebral do komory, kam děti dostali zákaz vstupu a Pavel s otcem tam vybudoval další dodatečný úkryt. Pavel se tak dobrovolně odsoudil k trvalému pobytu v úkrytu a zbytek své rodiny uvrhnul do hledáčku bezpečnosti. Tento scénář se brzy projevil ve své plné síle, protože jen krátce po jeho nenastoupení na útvar přijeli 2krát do jejich domů příslušníci veřejné bezpečnosti hledat zběha. Jejich návštěvy byly neohlášené a Pavel se tak téměř neustále nacházel v úkrytu v komoře. O přítomnosti Pavla se ale brzy dozvěděl jeho bratr Ondřej, který s ním pracoval ve statku a již brzy ho také čekal nástup na vojnu. Ještě předtím, než Ondřej nastoupil, tak ho Pavel neustále přemlouval, aby stejně jako on zběhl a vrátil se domů, přičemž apeloval na skutečnost, že byl již ženatý a měl doma dítě.
Jenom poznamenám, že všichni žili v jedné domácnosti u Kazarových. 1. listopadu 1954 nastoupil Ondřej základní službu na útvaru v Klatovech a měl to tedy domů o dost blíže než před rokem jeho bratr. Inspirován svým bratrem na vojně vydržel pouhé 3 dny, jelikož večer 4. listopadu využil nehlídaného momentu, kdy s dalšími nováčky přecházel do budovy vojenského kina. Ještě v ten večer nasedl na vlak a v noci dorazil domů. Společně s Pavlem se dohodli, že se zde budou ukrývat společně a ještě v tu noc začali rozšiřovat úkryt v komoře, jelikož se obávali včasného zásahu bezpečnosti. Přesně jak se domnívali, už druhý den jejich dům navštívila veřejná bezpečnost a následně i hlídka Československé lidové armády. Ani jedna z hlídek ale zběhy nenašla a rodiče tvrdili, že se jejich synové domů nevrátili. V této době všichni sourozenci věděli, že se bratři ukrývají doma a bylo jim jasně řečeno, že o tom mají mlčet. Na přelomu let 1954 a 55 se Pavlovi a Ondrovi podařilo rozšířit úkryt v komoře natolik, že v něm mohli relativně pohodlně pobývat. Potíž ale přišla za několik měsíců, kdy se Ondřejově manželce narodil další dítě a jejich okrskový zmocněnec VB se začal zajímat, s kým dítě ve skutečnosti má. Rodině došlo, že jejich další pobyt v osadě Račíš není bezpečný a proto se rozhodli přestěhovat. Kazarovi v Račí nakonec vydrželi až do začátku roku 1956, kdy si konečně našli nové zaměstnání na novém místě, kterým se stala 40 km vzdálená obec Bližná. Rodina během hledání nového místa pobytu přemýšlela i nad tím, aby se nacházel v jiném okrese, kde je nikdo nebude znát a bude chvíli trvat, než okres Prachatice vydá jinému okresu jejich dokumentaci. Obec Bližná se tak nachází v okrese Český Krumlov poblíž rakouských hranic. Zajímavostí je, že v době jejich stěhování se zde budovala největší vodní nádrž v Česku Lipno a kvůli tzv. Protistátní skupině Zehnalík se tam před 4 lety hojně pohybovala státní bezpečnost. Nicméně zpět k našemu příběhu. Začátkem roku 1956 Kazarovi rozvázali se státním statkem v Horních Vltavicích pracovní poměr a zajistili si tu stejnou práci ve státním statku v Bližné. Tento statek totiž nabízel k práci domek, o kterém si zjistili, že stojí na samotě, což odpovídalo jejich požadavkům. Aby bratry nikdo během stěhování neviděl, tak jejich otec nechal na zakázku zhotovit 2 velké bedny, jejichž výrobu zdůvodňoval velkým množstvím drobných věcí, které údajně vlastnili. V den stěhování si bratři do beden vlezli a naložili je společně s dalším nábytkem na nákladní auto. Když rodina do Bližné dorazila, tak na ně čekal žalostný pohled. Dům, kterým byl přidělen, byl ve velmi špatném stavu a připomínal spíše zbořeniště než chalupu k žití. Pavel s Ondrou ale využili toho, že je v Bližné nikdo nezná a nacházejí se na samotě, a tak začali s rekonstrukcí. Bratři ale zpočátku rekonstruovali pouze běžné části domu a zatím si nevytvářeli žádný úkryt, protože se neobávali žádné neočekávané návštěvy veřejné bezpečnosti. Jejich aktivní život v rámci rodiny ale přinesly smutné momenty, kdy Ondřejova manželka své děti začala vést k tomu, aby svému vlastnímu otci říkali strýčku, aby náhodou někde neprozradili, že mají otce doma. Jakmile se jim podařilo dům opravit, tak se nastěhovali do 3 místností, přičemž Ondrova rodina se nastěhovala do jedné a všichni ostatní do zbylých 2. I přesto, že se zpočátku neobávali, že by je přijel do Bližné někdo hledat, tak stále jeden z nich držel hlídku a sledoval, jestli se k domu náhodou někdo neblíží. V případě vstupu nějaké nepovolané osoby oba vylezli na půdu po žebříku, který následně vytáhli nahoru a čekali, než dotyčný odejde. Po krátké době života v Bližné se Kazarovi dozvěděli, že jejich nový okrskový zmocněnec se spojil s tím Prachatickým a dozvěděl se o možnosti pobytu zběhů v jeho okrese. Od té chvíle se kolem jejich nového domu začali pohybovat příslušníci veřejné bezpečnosti a Kazarovi věděli, že ani tam už pro ně není bezpečno. To vše bylo navíc podpořeno skutečností, že v přiděleném domku nebylo možno vytvořit trvalou skrýš a na půdě by bratry jistě brzy někdo objevil. Přišel tedy čas dalšího stěhování. Po svém 3měsíčním pobytu v Bližné se rodiče Kazarovi ponaučili a vyhlédli si vlastní domek, nespolíhajíce na nového zaměstnavatele. Rozhodli se vrátit zpět do okresu Prachatice, jelikož tam našli domek odpovídající přesně jejich netypickým požadavkům. Stál opět na samotě u lesa, ale tentokrát byl na kopci, ze kterého viděli na všechny strany do širokého okolí. Navíc si zjistili, že v něm bude možnost vybudovat trvalý úkryt a celkově byl v dobrém stavu. Dům, o kterém nyní mluvím, se nachází v obci Nové Hutě, odkud pocházel král Šumavy Kilián Novotný, a hned vedle se nachází slavná chalupská slať, přes kterou převáděl uprchlíky a pašoval zboží. Stejně jako v předchozím případě si Kazarovi našli práci ve zdejším státním statku a navenek nějak nevybočovali. Společně s rodiči pracovala na statku i Ondřejova manželka.
Jejich druhé stěhování ale bylo trošku dramatičtější než to první, protože v den, kdy měla rodina vyklidit dům, přišel zkontrolovat stav obydlí zástupce jejich zaměstnavatele. Oba zběhlí bratři ale u toho nesměli být přítomni a tak noc předtím ukradli na návsi motorku Čezetu, na které ještě v tu noc odjeli do Nových Hutí. Tam motorku rozebrali a její součástky hodili do staré studny a konstrukci pohodili v lese. Shodou okolností motorka patřila státnímu statku Český Krumlov, ale její krádež nebyla oznámena veřejné bezpečnosti. Možná, že kdyby statek krádež oznámil, tak by bratři byli dopadeni o mnoho dříve. Rodina tušila, že pátrání po Pavlovi a Ondrovi neustane a tak hned po svém nastěhování vybudovali v místnosti Ondrovy manželky podzemní skrýš. Vytvořili ji tak, že do prkené podlahy vyřezali čtvercový otvor o velikosti 40x40 cm a z vyřezaných prken vyrobili poklop. Na poklop si ze spod přimontovali držák, aby ho mohli držet, kdyby se jej snažil někdo nadzvednout. Zmíněná skrýš byla jáma o velikosti 1x1 metr a její vchod byl skryt kuchyňskou linkou. Otec bratrů dále celý dům oplotil a pořídil agresivního psa, který se volně pohyboval po zahradě. Jeho štěkot měl upozorňovat na přicházející osoby a zároveň odrazovat od vstupu na pozemek. Okna domu byla od té doby soustavně zatažena a tak se mohli bratři volně pohybovat po domě a do skrýše se uchylovali jen v případě návštěvy nebo kontroly. Ondrova manželka jim navíc koupila dalekohled, který mohli sledovat okolí. První a skoro osudová kontrola v Nové Huti přišla začátkem roku 1957, kdy se do jejich domu vydali příslušníci pohraniční stráže. Pohraničníci do domu dorazili až v pozdních večerních hodinách a provedli velmi důkladnou oblídku, při které jim asistoval služební pes. Díky němu zjistili, že se pod kuchyňskou linkou nachází poklop, který se pokusili vší silou otevřít. Dole pod poklopem ale byli zběhové, kteří poklop drželi celou svou vahou. Když se pohraničníkům nepodařilo poklop nadzvednout, tak jednoduše odešli a více se o něj nezajímali. Ještě v ten večer se bratři shodli, že tento úkryt pro ně už není bezpečný a dohodli se na výstavbě nového. Důležité pro ně bylo, aby ho nemohl vyčmuchat pes, a tak se rozhodli pro úkryt v chlévě. V této době se v rodině rychle změnily mnohé poměry, protože mladší sourozenci vychodili školy a začali pomalu žít vlastní rodinný život. Z domu odešla sestra Žofie, která se provdala, a bratr Jan se nastěhoval do domu své družky v Nových Hutích, se kterou měl 2 děti. Sestra Ilona navíc začala s bratrem Michalem pracovat v místním státním statku. Zajímavé je, že rodiče Kazarovi své nové příbuzné seznámili se skutečností, že doma skrývají zběhy, a aby si zajistili jejich mlčenlivost, tak vymysleli nepěknou lest. Pavel s Ondrou začali v nočních hodinách vykrádat zdejší chaty a rekreační střediska a brávali sebou svého bratra Jana a manžela Žofie. Jakmile by noví příbuzní prozradili jejich skrýš, tak by se prokázala i účast jejich blízkých. Bratři byli s rodiči dohodnuti, že když se vraceli z lupu domů, tak měli v případě nečekané návštěvy otemnit okna, aby se nevraceli. Nyní ještě zůstaneme v roce 1957, kdy se Ondrově manželce narodilo 3. dítě a po Nových Hutích se začalo povídat, že zběhové se určitě ukrývají doma. Jejich matka tedy začala po vsi šířit účelově fámu, že se domnívá, že je jí manžel nevěrný a dítě má s ním. Fámu dále podkládala tvrzením, že doma poslouchá rádio Svobodná Evropa, kde zaslechla jména svých synů, když hlásili seznam československých emigrantů v západním Německu. Když Ondrova manželka měla úřadům nahlásit totožnost otce dítěte, tak uvedla, že měla několik pohlavních styků s více neznámými muži a neví, se kterým otěhotněla. Právě tento porod způsobil, že od roku 1957 se začnou domovní prohlídky zintenzivňovat a zapojily se do nich všechny bezpečnostní složky: veřejná bezpečnost, státní bezpečnost, pohraniční stráž i Československá lidová armáda. Jejich kontroly ale byly neúspěšné. Během kontrol docházelo i k velmi zvláštním situacím, kdy se na posteli Ondřejovy manželky povalovalo pánské oblečení a na dotaz, komu patří, manželka odpověděla, že je jejímu muži, přičemž hlídka na tuto skutečnost nějak nezareagovala. Podezření se stále zvyšovalo i v letech 1958 a 1960, kdy Ondrova manželka dále rodila a stále úřadům uváděla, že měla styk s více muži. Na konci 50. let se rodina Kazarova začala dostávat do jakési ponorkové nemoci a napětí mezi jejími příslušníky začalo rapidně stoupat. První větší zlom přijde v roce 1960, kdy prezident Novotný vyhlašuje obrovskou amnestii. V další kapitole se podíváme na přelomové období, kdy se vztah zběhu s ostatními sourozenci a rodiči začíná vlivem stresu a dalších faktorů měnit. Na konci 50. let se ukázalo, že pan Kazar již nechtěl nadále živit své syny a navrhoval, aby odešli. Proti tomu se postavila jeho žena, což vedlo k velkým rozepřím, které zasáhly i odstěhovaného Jana a Žofii. Otec kvůli nedořešené situaci a častým hádkám začal ve velkém požívat alkohol, což jeho frustraci ještě umocňovalo. V
takovýchto případech docházelo k velkým hádkám vrcholícím rvačkami, kdy Pavel několikrát svého otce zbil. Tato skutečnost postupně vedla k tomu, že nad veškerým děním v domácnosti převzal kontrolu Pavel, který se při rozepřích často uchyloval k vyhrožování a násilí. Jeho sebevědomí podporovalo i to, že měl k dispozici větší množství různých zbraní, které buď ukradli ve vyloupených chatách, anebo jim je opatřila Ondrova manželka. Ta jim mimo jiné výměnou za nové náramkové hodinky sehnala samopaly MP40 a M3 a vojenskou pušku. Pavel tedy rodině vyhrožoval, že pokud se ho budou snažit z domu vyhnat, tak je všechny postřílí. Tato situace vyvrcholila v květnu 1960, kdy prezident Antonín Novotný vyhlašuje bezprecedentní amnestii, která se vztahovala na neobyčejné množství vězňů či stíhaných osob. Prokuratury a soudy amnestovaly celkem 87 958 osob a národní výbory 124 887 lidí. V té době měli oba bratři možnost se dostavit na služebnu veřejné bezpečnosti a beztrestně se udat bez jakýchkoliv následků, protože by bylo jejich trestní stíhání s největší pravděpodobností zastaveno. Této situace se pokusil využít jejich otec a sourozenci, kteří je přemlouvali, aby se udali. Jejich snažení ale bylo ukončeno v den, kdy se Ondřej rozhodl sám sebe udat a jeho bratr Jan mu nabídl, že ho na služebnu odveze na své motorce. Proti tomu se postavil Pavel se svojí matkou, kteří se domnívali, že jde o lest, kterou chtějí orgány pochytat unikající zločince. Následná hádka vyvrcholila tím, že Pavel vytáhl z úkrytu vojenský samopal a opět vyhrožoval vyvražděním celé rodiny. Pavel během toho dále zakázal o dobrovolném přihlášení i jenom mluvit a všichni ho ze strachu poslechli. Rodinné drama a společná ponorková nemoc tak pokračovaly i nadále a byla dále umocněna dalším porodem Ondrovy manželky. V jejich domě se tak zase začali střídat vojáci a pohraničníci, což nakonec bratry donutilo přemýšlet o alternativním plánu. Nejdříve plánovali odchod do západního Německa, odkud chtěli pokračovat do Francie, kde by se přidali k francouzské cizinecké legii. Ondřej si ale stál za tím, že společně s nimi musí uprchnout i jeho žena a děti, což se zase nelíbilo Pavlovi. V důsledku toho tento plán zavrhli a Pavel navrhl si vybudovat bunkr v nedaleké přírodní rezervaci Boubínský prales. Podle jeho představ by si v letních měsících opatřovali jídlo krádežemi a v zimě by stříleli divokou zvěř. K realizaci tohoto scénáře ale v roce 1960 ještě nedošlo a zůstávali v domě svých rodičů. V této době začali bratry kvůli jejich špatné životosprávě zužovat všelijaké nemoci, které neměli možnost dobře léčit. Vymysleli tedy způsob, jak se s tím vypořádat a popisovali svým rodinným příslušníkům příznaky, se kterými pak oni chodili k lékaři. Horší to ale bylo v případě bolesti zubů, kdy jim žádné předepsané léky neměly jak pomoct. Bratři si tak navzájem trhali zuby kleštěmi a k trhání jejich kořenů používali šroubovák s kladívkem. Kvůli neodborné péči o chrup dostal Pavel zánět okostnice, který mu způsobil obrovské bolesti a hrozila mu otrava krve. Bolest mírnil požíváním alkoholu, kvůli čemuž byl několik dní v těžkém podnapilém stavu. Kvůli svému plánu s přestěhováním se do Boubínského pralesa se po uzdravení začali častěji vydávat do okolních lesů, kde kolikrát pobývali 2 až 3 dny v kuse. Z domu vždy vycházeli večer a pak se vraceli až pozdě v noci, kdy měli díky zásadě zatemněných oken jistotu, že hlídka neprohledává dům. Během svého pobytu v lese přespávali v senicích a přes den se potulovali po okolí. Kvůli svým častým vycházkám si Pavel nechal ze 2 důvodů narůst plnovous. Za prvé, aby ho nikdo nepoznal dle dřívějších fotografií, a za druhé, aby se mohl případně vydávat za svého bratra Jana, který taktéž nosil plnovous a byli si velice podobní. Během svého pohybu po okolí se vyhýbali lidem, což v takto rozlehlém lese nebyl žádný problém. Vždy chodili vyzbrojeni puškou a signální pistolí upravenou pro střelbu loveckých brokových nábojů pro případ, kdyby se někdo pokusil zadržet. Oba později uvedli, že byli ochotni se bránit i za cenu vraždy. Aniž by si to rodina Kazarova naplno uvědomovala, tak na pátrání po 2 vojenských zbězích se aktivně podílela veřejná i státní bezpečnost, pohraniční stráž a vojenská kontrarozvědka. Všechny tyto složky vedly proti bratrům Kazarovým vlastní svazky, které se postupem času začaly plnit všelijakými poznatky. Potíž byla v tom, že všechny složky pracovaly na případu odděleně a vzájemně si nepředávaly zjištěné informace, což vedlo k situaci, kdy se podle jednoho spisu bratři nacházeli již mimo Československo, zatímco podle jiného se ukrývali u svých rodičů. Kvůli tomuto nesouladu hlídky chodily pouze prohledávat dům a nevyvíjely další aktivitu. Když se o několik let později dostali všechny spisy do rukou odboru vyšetřování veřejné bezpečnosti v Českých Budějovicích, tak byly všechny poznatky spojeny a vyplynuly z nich následující informace. Podle poznatků rodina nakupovala velké množství potravin, které neodpovídalo počtu členů domácnosti, což ještě nebylo tak zvláštní. Horší to bylo s alkoholem, který rodina skupovala ve velkém. Celé okolí navíc vědělo, že alkohol v rodině požívá jen otec, který navíc alkohol konzumoval zejména v místní hospodě.
Bylo tedy jisté, že nemohl doma tolik alkoholu vypít sám. Další poznatek se týkal porodu Ondrovy manželky, která 31. října 1958 porodila za pomoci porodní asistentky. Ta vypověděla, že se v domě setkala s mužem, kterého dosud nikdy neviděla a představil se jako její bratr. Asistentka ale rodinu Ondrovy manželky znala a o tomto bratrovi nikdy předtím neslyšela. Další zajímavostí je i to, že rodina Kazarova místním lidem opravovala elektroniku, zejména rádia, přičemž jediným elektroniky znalým členem rodiny byl Ondřej a někteří místní to moc dobře věděli. Ve spise útvaru pohraniční stráže Volary se dále 18. února 1961 objevilo svědectví ženy, která se znala s družkou Jana Kazara. V srpnu 1960 jsem byla na návštěvě v bytě družky Jana Kazara, přičemž jsem s ní hovořila též o zbězích Pavlovi a Ondřejovi Kazarových. Když jsem vyjádřila domněnku, že jsou někde v zahraničí, Irena mi odpověděla, že by mi něco ráda řekla, ale že se bojí. Potom poslala své děti ven, zavřela dveře a okna a řekla mi, že zběhové Pavel a Ondřej nikdy za hranicemi nebyli, že se stále ukrývají v domě rodičů. Jsou prý v díře, do které je vchod z pokoje, ve kterém bydlí Ondřejova manželka a vchod do té díry je zakryt nějakou skříní. Dále mi sdělila, že v současné době si zběhové dělají další skrýž ve chlévě pod podlahou, a to pro případ, kdyby byla prováděna domovní prohlídka se služebním psem, aby je nenašli. Irena mě žádala, abych o tom nikde nehovořila, že musela zběhům Pavlovi a Ondřejovi přísahat, že je neprozradí, že by ji zabili. Ještě divnější je, že na základě této velmi konkrétní výpovědi provedla pohraniční stráž v součinnosti se státní bezpečností domovní prohlídku, kdy se zaměřili na ukryt v chlévě a nenašli ho. Po zhrnutí všech poznatků a s přihlédnutím k tomu, že dům měl neustále zatemněná okna, že návštěvy vždy museli několik minut čekat před zahradou a že Ondřejova manželka neustále rodila, muselo být všem jasné, že zběhové se skrývají doma. Z pozdějšího hodnocení celé akce vyplývá, že samotné prohlídky nebyly prováděny dostatečně a mnohdy působily ukvapeně. Výčtem poznatků, přímým svědectvím a dalšími neúspěšnými kontrolami ukončují rok 1961. V další kapitole přejdeme do roku 62, který se stal 8. a zároveň posledním rokem skrývání. Těsně před zimou bratři totiž udělají zásadní chybu, vedoucí k jejich konečnému zadržení a současně k rozkolu rodiny. V létě 1962 se zainteresované orgány poprvé za celou dobu pátrání shodly, že se zběhové skrývají u rodičů a byla navrhnuta realizace velké nepřetržité akce, která měla tuto 8letou eskapádu ukončit. V říjnu toho roku se tedy uskutečnila porada, na které byla dohodnuta zatýkací akce. Podle plánu měli 17. října 1962 ve 4 hodiny ráno příslušníci VB, STB a pohraniční stráže v součinnosti s vojáky ČSLA obsadit lesní porosty v okolí domu. 20 z nich poté mělo vtrhnout do domu a zadržet zběhy. Další skupiny pak měly provést kontrolu v domech příbuzných, které se taktéž nacházely v Nových Hutích. Ondřejova manželka a sestra Ilona měly být zadrženy na statku, kde se tou dobou měly nacházet. 17. října pak vše proběhlo trochu jinak. Nejdříve byl dům obklíčen, pak vojáci vtrhli na statek, odkud odvezli rodiče a Ondrovu ženu do Vimperku na obvodní oddělení a Ilonu si vzali sebou na hlavní zásah. Ilona ale veliteli zásahu řekla, že nemá klíč od domu, protože je tam Michal, který se po jejich odchodu do práce zamknul. Když došli před dům, tak jí velitel pobídl, aby Michala vyzvala k otevření dveří, načež zvolala: Míšo, odemkni, je tu hlídka. V té době ale všichni přítomní spali a než se Pavel s Ondrou odebrali do chléva, tak to chvíli trvalo. Jakmile si zběhové zalezli se zbraněmi do svého úkrytu, tak Michal odemkl a začal další prohledávání domu. Ani tehdy se ale vojákům a policistům nepodařilo úkryt najít a odešli s nepořízenou. Následovaly výslechy všech rodinných příslušníků, kteří se ve svých výpovědích shodli prakticky jen na tom, že své bratry od roku 1954 neviděli. Někteří tvrdili, že se schovávají v šumavských lesích, jiní zase, že jsou v západním Německu nebo ve Francii a ani otázka narozených dětí nepřinesla jednotnou odpověď. Zatímco si rodička s mužskou částí rodiny stála za tím, že měla pohlavní styk s neznámými muži, tak ženská část rodiny tvrdila, že děti jsou potomky bratrů Kazarových nebo starého pana Kazara. Každý z nich pochopitelně věděl, kde je pravda, ale díky protichůdným odpovědím se jim podařilo zmást vyšetřovatele. Po delších výsleších navíc musela být tato intenzivní akce zrušena kvůli probíhající karibské krizi, kdy byli všichni vojáci a pohraničníci odveleni ke svým útvarům držet pohotovost.
V té době totiž probíhala nejvyostřenější fáze studené války způsobená rozmístěním sovětských raket na Kubě a vypadalo to, že každou chvíli začne jaderný Armagedon. Kvůli tomu byla tedy akce přerušena a bylo stanoveno, že po skončení pohotovosti budou další kontroly probíhat zejména mimo pracovní dobu příslušníků. 19. října, tedy pouhé 2 dny po uskutečnění akce a během probíhající karibské krize, se dosud poměrně nenásilný příběh promění přímo v krvavý. V ten den dopoledne projíždělo mezi obcemi Horní Vltavice a Borová Lada osobní auto, ve kterém seděl zaměstnanec lesního závodu inženýr Václav Vondrášek a jeho řidič Jan Nikl. Když projížděli hustě zalesněným úsekem přibližně 3 kilometry od obce Borová Lada, tak mezi stromy zahlédli potácejícího se muže v lesnické uniformě. Kvůli tomu zastavili a uviděli, že lesník má těžce poraněný obličej a krvácí z úst. Vyrazili tedy zraněnému na pomoc a ten se zmohl pouze na větu: Přepadli, Bolestný leží v lese mrtev. Poté nesrozumitelně prohodil cosi o nějakém vojákovi. V tu chvíli se k ním blížilo od Borové Lady osobní auto, které inženýr Vondrášek zastavil a požádal řidiče o pomoc. Požádali ho, aby urychleně zajel na služebnu veřejné bezpečnosti v Horních Vltavicích a případ oznámil. Poté zraněného lesníka naložili do svého auta a vyrazili opačným směrem do Borové Lady, kde Vondrášek vystoupil a nakázal řidiči, aby zraněného odvezl do nemocnice ve Vimperku. Inženýr se mezitím vydal na místní národní výbor, odkud zavolal na útvar pohraniční stráže ve Kvildě. V tuto chvíli měli události rychlý spád, protože v době alarmování pohraničníků se ve zmíněném lese nacházeli stavební dělníci, kteří během jízdy po lesní cestě nalezli těžce poraněného muže. Byl jim zmíněný polesník, který ležel přímo uprostřed lesní cesty. Dělníky čekal nepěkný pohled, protože měl ustřelený ret a roztříštěné zuby a jen s námahou svým zachráncům sdělil, že ho postřelil jeho bývalý kolega od státních lesů Jan Kazar. My už dnes víme, že Polesný se stal obětí jejich lsti s plnovousem, protože útočníkem byl Janův bratr Pavel. To ale tehdy nikdo nevěděl. Dělníci naložili postřeleného do svého náklaďáku a stejně jako zaměstnanci lesní správy uháněli přes Borovou Ladu do Vimperské nemocnice. Tam byla také zjištěna jejich totožnost. Náš příběh si nyní zaměří na nevinného Jana Kazara, kterého brzy poté zadrželi příslušníci veřejné bezpečnosti z Vimperku a odvezli si ho na obvodní oddělení. Ihned byl dotazován, co od rána dělal a kde se nacházel, přičemž mu nebylo sděleno nic o postřelených lesnících. Jeho přesvědčivá odpověď byla hned prověřována a potvrdilo se, že Jan se tou dobou nacházel naprosto jinde a do zmíněného lesa ani nechodíval. Na základě toho mu byl sdělen přesný důvod jeho zadržení a tím byla jeho identifikace ze strany oběti. Zmatený a vyděšený Jan byl jejími tvrzeními zaskočen a bylo mu líto, že jeho bratři ve svém zběhnutí zašli až tak daleko. K jeho rozpoznání obětí se vyjádřil takto. Jestli mě jeden z poškozených poznal, pak jsem to nebyl já, ale můj bratr Pavel, vojenský zběh, se kterým jsem si hodně podobný. Oba nosíme plnovous. Dále údajně vypověděl, že jeho bratři se po celou dobu skrývali v rodinném domě, kde mají vybudované skrýše. Když byla 17. října provedena poslední kontrola, tak se nacházeli ve skrýši ve chlévě a po odchodu hlídky opět vylezli ven. Druhý den se pak vydali do lesu a rodině sdělili, že se vrátí do 3 dnů. Tehdy mělo jít o jejich poslední vycházku v roce 1962, protože když napadl sníh, tak již nevycházeli. Také prý uvedl, že bratři mají doma 2 samopaly, 2 malorážky, 1 vojenskou pušku a signální pistoli střílející brokové náboje. Příslušníkům se tedy potvrdilo, že nyní čelí nebezpečným pachatelům, kteří se nebojí použít střelné zbraně. Po výslechu bylo v okrese vyhlášeno rozsáhlé pátrání po zdejších rozsáhlých lesích a v rámci toho byla rodina Kazarova rozdělena na 2 části. Na ty, o kterých se tušilo, že budou zběhy bránit, a na ty, kteří jejich dopadení měli vnímat jako konec rodinného utrpení. Právě tady rozkol rodiny vešel do své závěrečné fáze. Na základě těchto plánů byla zadržena Ondřejova manželka a bratr Michal a ve vazbě jim bylo sděleno obvinění pro trestný čin pomoci k zběhnutí. Zbytek rodiny byl na bezpečnost sice taktéž předveden, ale pouze v roli svědků. Všichni během oddělených výslechů zhodně uváděli, že se v domě rodičů skrývali celou dobu a během kontrol se schovávali ve vybudovaných úkrytech. Ondřejova manželka dále potvrdila, že některé zbraně a dalekohled zběhům opatřila ona, a to výměnou za nové náramkové hodinky. Příslušníci veřejné bezpečnosti na základě výpovědí zkontaktovali další bezpečnostní sbory, podílející se na případu bratří Kazarů, a začali plánovat, jakým způsobem je dopadnou. Mezitím pohraničníci obsadili okolí rodinného domu pro případ, kdyby se bratři vraceli domů. V poslední kapitole se tedy budu věnovat zásahu vedoucí k zadržení pachatelů.
Poslední kapitola nás ve svém začátku zavede do Vimperské nemocnice, kde se léčili postřelení lesníci. Kvůli ucelenosti případu bylo třeba vyslechnout i poškozené, kteří mohli zasahujícím orgánům poskytnout velmi cenné informace. Oba zhodně vypověděli, že ráno 19. října odešli do lesa zvaného Pravětínská lada v katastru obce Borová Lada provádět soupis vytěženého dříví. Kolem 9. hodiny ale uslyšeli výstřel ze střelné zbraně, ale nepodařilo se jim dle zvuku určit její druh. Domnívali se, že jde o pytláky a vydali se do míst, odkud se výstřel ozval. V půlce cesty se rozdělili, aby případného pytláka obklíčili a lesník pokračoval dále lesem, zatímco polesný místo obcházel podél lesní cesty. Asi po 300 metrech chůze se před lesníkem objevili dva neznámí muži, přičemž jeden z nich na něj zamířil dlouhou puškou a vyzval ho, aby zvedl ruce vzhůru. Tito muži pak ke mně přišli asi na vzdálenost 6 metrů a jeden z nich mě střelil přímo do obličeje. Zaznamenal jsem jen obrovskou ránu, zacítil střelný prach a spadl na zem. Zůstal jsem při vědomí a vše jsem cítil a slyšel. Mysleli si, že mě zabili a tak mi sebrali náramkové hodinky a sundali snubní prsten. Pachatelé se pak vzdali a zanedlouho se ozval další výstřel. Zvedl jsem se, až jsem neslyšel žádné podezřelé zvuky a vydal se ke státní silnici. Tam mě zastihli soudruzi z lesního závodu. Polesný potvrdil jeho slova vlastní výpovědí, ve které uvedl, že když šel podél lesní cesty, tak uslyšel velmi blízký výstřel. Tehdy ale ještě netušil, že výstřel byl namířen proti jeho kolegovi. Udělal tedy pár kroků směrem k výstřelu a mezi stromy uviděl muže s plnovousem, který proti němu namířil krátkou zbraň. Jsem si jistý, že to byl Jan Kazar, co u nás dříve pracoval na mém úseku přibližování dříví v Borové Ladě. Honza mě vyzval, abych zvedl ruce vzhůru. V tom přišel nějaký druhý muž, co na mě namířil pušku. Hned potom vyšla rána, co mě zasáhla do obličeje a padl jsem na zem. Poslední, co si pamatuju, bylo to, že ke mně přistoupili, prohledávali mi kapsy a přitom mluvili o nějaké pistoli. Pak jsem upadl do bezvědomí. Nyní se přesouváme do 25. října k domu rodiny Kazarových, který byl nepřetržitě hlídán hlídkou pohraniční stráže. V brzkých ranních hodinách se ale podařilo Pavlovi proplížit domů, kde se tou dobou nacházela jeho sestra Ilona, která spolupracovala s pohraničníky. Po chvíli tedy potají odemkla dveře a dala hlídce signál. Hned poté přijeli na místo příslušníci veřejné bezpečnosti, kteří do domu v tichosti vtrhli a Pavla zastihli zcela nepřipraveného. Během svého zadržení se zrovna holil a nekladl žádný odpor. Během toho se ho zeptali, kde je jeho bratr Ondřej, na což odpověděl. 24. října večer jsme se vraceli lesem domů. Když jsme procházeli lesem u obce Nový Svět, narazili jsme na hlídku pohraničníků se psem. Pes začal štěkat, ale byl hlídkou uklidňován. Ihned jsme zalehli, Ondra se odplížil hlouběji do lesa a já jsem zůstal na místě. Od té doby jsem se s Ondrou již nesetkal a nevím, kde je. Na místě jsem zůstal ležet až do rána a plížením jsem se dostal domů. Na základě jeho výpovědi bylo zahájeno pátrání po jeho bratrovi, které bylo zpočátku neúspěšné. Mezitím byl vyslýchán Pavel, který se plně doznával ke zběhnutí i ke krádežím v blízkém okolí. Ke kritickému období uvedl, že 18. října večer odešel se svým bratrem přímo do Boubínského pralesa, kde si vybudovali bunkr, ve kterém pobývali až do 24. října. V ten den se totiž vydali zpět domů. Nejdříve tvrdil, že v Pravětínské Ladě vůbec nebyli, ale když mu byl jako důkaz předložen jeho kožený kabát, který na tomto místě umístil do seníku, tak otočil. Přiznal se, že na tomto místě společně se svým bratrem zastřelili dva lesníky a že kabát do seníku umístili už 18. října, když šli do Boubínského pralesa. Když se poté o několik dní vraceli zpět, tak se vydali přes Pravětínskou Ladu, aby si kabát vyzvedli, ale narazili tam na lesníky. Ty uviděli asi z 300 metrové vzdálenosti a viděli, jak obchází dřevěnou skládku. Nevěděli však, jestli si jich nevšimli, a tak je nenapadlo nic jiného, než vystřelit do vzduchu, aby v nich vyvolali dojem probíhajícího vojenského cvičení. Domnívali se, že lesníci pak urychleně prostor opustí. Místo toho se ale lesníci vydali po zvuku střelby, protože měli za to, že tam střílí pytlák. Když bratři uviděli, že se k ním blíží jeden z nich, tak se schovali za stromy a počkali, dokud se nepřiblíží do bezprostřední vzdálenosti. Když se muž přiblížil asi na 6 metrů, tak zpoza stromu vystoupil Ondřej Kazar, namířil na něj svou malorážkou a vyzval ho, aby se nehýbal. Když muž jejich výzev uposlechl, tak ho Pavel Kazar střelil svojí signální pistolí do obličeje. Mířil jsem na hlavu, aby ho zastřelil. Když po ráně padl k zemi, šli jsme k němu a když jsme zjistili, že značně krvácí z obličeje a když jsme místo dýchání slyšeli jen chrčení, domnívali jsme se, že tento muž dodělává. Ondřej mu stálo z ruky náramkové hodinky a snubní prsten, aby to vypadalo na loupežnou vraždu. Když se od zraněného muže vzdálili, tak se vydali k lesní cestě, kde brzy narazili na dalšího muže v lesnické uniformě.
I na něj namířili zbraně a vyzvali ho, aby se nehýbal. V tu chvíli proti němu vystoupil Ondřej, který ho střelil puškou do úst. Muž okamžitě padl na zem a v domnění, že již po smrti mu bratři prohledávali kapsy, protože se domnívali, že má u sebe pistoli. Pavlova výpověď tedy korespondovala s výpovědí Polesného, který na pokraji omdlení slyšel z jejich úst cosi o pistoli. Když u něj nic nenašli, tak se urychleně vydali směrem k bunkru a po cestě skrývali zbraně v předpřipravených skrýších. Tím Pavlova výpověď ke kritickému období končí a současně tím končí 25. říjen. Druhý den ráno hlídka pohraniční stráže zadržela i Ondřeje, který se vracel lesem domů. Po krátkém zapírání se stejně jako Pavel ke všemu přiznal. Jejich výpověď se shodovala až do 24. října, kdy narazili na hlídku se psem a Ondra se odplížil hlouběji do lesa. 25. října, kdy byl Pavel zadržen, se Ondřej potuloval bezcílně po lese a během toho dostal strach a zbavil se ukradených hodinek a snubního prstenu. Kvůli tomu, že šlo o velmi důležité důkazní předměty, tak po nich bylo zahájeno pátrání. Po 2 dnech byly oba předměty nalezeny v místech, které Ondřej označil na mapě a tím bezpečnost získala usvědčující důkazy. Během následných výpovědí, kdy se mapoval jejich 8letý útěk, uvedli, jak se zdržovali u rodičů doma, jak se během kontrol skrývali v úkrytech a jak vycházeli v noci ven, aby vykrádali chaty. Také uváděli, že při odchodu z domu vždy u sebe nosívali zbraně, aby mohli případné nepohodlné svědky usmrtit. Jejich úmysl zabít byl prokázaný v případě lesníků, kdy výslovně uváděli, že kdyby věděli, že stále žijí, tak by je usmrtili. O jejich úmyslu dále svědčí to, že jim mířili na hlavu. Oba lesníci utrpěli těžká zranění a odnesli si trvalá poškození zdraví. Jeden z nich mimo jiné přišel o oko. Během vyšetřování a jejich pobytu ve vazbě oba zhodně uváděli, že se jim po zatčení částečně ulevilo, protože jejich život psanců už byl nesnesitelný. Proti bratrům Kazarovým byla podána obžaloba pro trestné činy zběhnutí, dvojnásobného pokusu o vraždu, krádeže, rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a nedovolené ozbrojování. Pavel Kazar byl odsouzen k 15 letům odnětí svobody a Ondřej Kazar ke 14 letům odnětí svobody. Odsouzením bratrů ale tento tragický příběh nekončí, jelikož tresty postihly celou rodinu. Krom 8 let stresu a 2 zbytečných stěhování byli rodiče Kazarovi, všichni sourozenci a Ondřejova manželka obžalováni pro trestný čin pomoci k trestnému činu zběhnutí. Všichni obžalovaní pak byli odsouzeni k trestům odnětí svobody ve výši mezi 2,5 a 4 roky. Rodinná tragédie byla dokonána až po odpykání trestů, kdy se celá rodina rozdělila a už se nikdy nedala dohromady. Pavel s Ondřejem opustili brány věznice v průběhu 70. let a domů už se nikdy nevrátili. Videa s předstihem, včetně bonusového obsahu, naleznete na platformě Hero Hero a jednorázově můžete moji tvorbu podpořit na Revolutu. Odkazy naleznete v popisku videa. Pokud se vám toto video líbilo, tak ho můžete podpořit lajkem nebo komentářem a pokud chcete sledovat více takových videí, tak klikněte na tlačítko odebírat. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, jak zde na YouTube, tak na Hero Hero. Díky nim můžu i nadále zpracovávat tyto zapomenuté příběhy. Děkuji.